mi zabili krépy, ale... Je hrozně tě jdou, ale... No tak ale tohle dodžu hrozný. Dej tam ten stuník, když tak. Je to hrozný odpad, ale... No jasně. To byl cechy zrovna. Ha? Já jsem zapomněl, že proti nám je cechy. Hej, ten Efer, on že... Dobrý. Hej, XP. Mám 2K, co s tím? Já už mi desku mám. Nechceš teďka ty mi desku? Mám díku. Prodej to.